Václavovic. Václav. Co mu udělal ten bratr? Bratr ho zapíchnul mečem. Co se dozvěděla o svatém Václavovi? Tak klidně můžeš na mě kouknout. Tak co, jaký byl? Nebyl. Jsi to psali, viď? Hodný. Ano. A štědrý. A hodně chytrý. Ano. Kdo ho vzdělával? S kým se učil? Babička. A víš, jak se jmenovala ta babička? Ludmila. Děkuji. Svatý Václav, tak jak prostě letěl na to nebe za svou babičkou. Za tou Ludmilou, viď, v tom videu. A taky jsme zjistili, že Ludmila tak měla okolo sebe takový šátek, protože ona tak oni měli maminku. Drahomíru, viď. Drahomíru. A ta byla na štvanáku. Když ta babička Ludmila, tak učila toho Václava. A žárlila na ní. A žárlila na ní, tak ji uškrtila šátka. Jo, no bo někdo to udělal. Tady kreslíte, Valinko s Lily. Svatého Václava, ano. Výborně, a ten vám moc hezky jde, tak ještě stačí vybarvit, tak jo. Co se teda nelíbilo tomu Boleslavovi na Václavovi? Boleslavovi se nelíbilo, že platil Německu. Daně, on chtěl, že by jim ukázal, že by chtěl jako prostě válku, ne? Jasně, on chtěl válku a Václav mír. Jo, děkuji. Pak jsi se dozvěděl o svatém Václavovi. Takže byl hodně slavný. Tak a proč byl slavný? Co udělal dobrého? Že byl strašně hodný a měl mír. Rád mír. Výborně, ano. Chtěl v naší zemi mír, výborně.